Názdar přijdete si. Pane Otrando, jaké zvuky dělá kamion? Jaké zvuky kamion? Neslyšíme kamion. Projel tady Porsche. Tak, máme teda podlahu. Chlapáci udělali pecku mě. To je vole, kde je ten Renault? Perfektně to udělal. A ušetřili se další vole 4 dveře. Ty vole. Já ty dveře možná hodím na sebe, ne? Mám to jít na sebe ty dveře? Ať jsou jakoby na sobě? Ne, to nic neudělá. Neudělá, jo? Trámky taky to je jedno, ne? Trámky tady nechat, takhle. Jak jsou? Počkej. On na to stejně nevydrží, on to ukříží. Ten trámek, já si myslím, že má hodnotu 350 Kč minimálně. Jsem se dívat teď u jeho věc. Tak si oni by stál třeba 350-400 Kč jeden. A on jich dělal třeba 40? Chápeš to? To jsi říkal za 12, já myslím, že určitě 10, co by to stálo. Dobře, takže jdeme, dneska prostě už nepřijeme. Bude tady klid, myslíš? Bude tady klid? Bude, budeme trávit potkany. Oho. Ale my se netrafili sami. To ani kolik jí žádněme vrbne. No, musíme to hodit celoplošně, to je krásný. To není sklad, to není sklad, jo. Ale tam je taky sekirka. Sekirka tam není, protože tepí. Sekirka, prši na ní. Já se jim oblátím všechny ten mon. Reno. Mrtvej spotkanou bude celýho Big Bayru. To nám řekne starosta. Když každý, kolik typuješ? Ty se řadíš, ty vlastně nejsi v čeledi potkanové tým. Žíháte, ty jsi hmyz, ty jsi hmyz. Já jsem člen. Brouškovec, pšelovec. Pšelovec, co sám rozumíš. No. Ani kaši dáte půl litr. Tak Reno, já vím, že jsi postupně, ty jsi skoro herec. Ale podívej se, co já ti musím pokárat dneska. Nevadí ti to? No, za co? Ty jsi tam hodil pechovičku a vyhodil si tam jízdy. Ne, já jsem nechal na svaz. Jízdivě, a jízdivě jsi to udělal. Jízdivě, hele, jízdivě to udělal. No, až jsem tam měl pivo položený. Aha. Ty, já bych tam jen objedl a... Teď už jenom, když jeden první. Aha. Starosta tě klasický takzvaný osemroval. Tak my už jdem to na hovno. Budeme pokračovat zítra. Já si vlastně koupím 11 návnat, to je jedno. To je další barák, že jo? No to je jedno, si koupím, si koupím. Tak, jo, takže vlastně nebudu potkaní. Jdeme. A zítra pokračujeme. Je bingos. Čau, čau, čau. Co? Ty vole, teď já tam nevím. Jenom tam já, pak půjdu jenom na všem do lékárny. Jo, nebo se čau, a jaký máš kam, když mám opět, a kam ty máš dobrý? No pojď. Já mám právě lidský auto. Jo. Ale ať tam musíš být teďko i tuško, nemůže být zítra. Jo, v tom největším chcance musíš jít. Co jsi tam hodil, ty vole? No, jdeme. Prší, pojdej. Ty tam házel dřevo, záchranku prostě. Co to je? Já jsem ti přijdu na hodinu na vajnost, kámo. Nejdu už sem, čau. Vole, teď jsem přijdu na hodinu na vajnost a už jsem na záchranku. Zpátky musím městě. Co jsem udával, teďko jsem udával, kdy jsem udával? Nevím, dneska jsem udával prostě. Jo, ve dva, jo, v jedná se si. Nechastej. Já se kvůli tvojí píčovi nebudu rasa, ještě jsem mokrý takhle, vole. Teď tam ani nemám, vole. Možná mám, ale to je jedno. Tak to se pojďme. Jsem dneska dával jedno, vole, to by si... Šetci, vole! Za 3 hodiny vychlas ve dvojí trvá jedno svůj ašenci. Ach, tyvo, to mám radost, tyvo, ještě budu vážit. Já to zbytečně dneska znám rvát, budem provočený. Ale uděláš jste perfektní tu podlahu. No, a mi to nenapadlo. Tak, a pak jsem si říkal, že to je zbytečná práce a viděl jsem, že měl si pravdu. Tramovaní inženýři! Sinus, kosinus, despritejba, promovaný inženýři. A i tušku musíme zase brát do auta, ty vole, kurva vole. Tak je to dojde, já si budu motat, ty vole, přes město, přijde sem, protože vole, ono nemůže kurva jít dešníkem. A dělá mi tušku na vlak. A přijde tyrák nebo Porsche, ne, víš, cokoliv ne. Takhle, a co když teď přijde ten tyrák a ty nebudeš, psychodane, co teď? Co teď? Na něm nechci, tak až napíšen, jo. Takže by se strašně přijel, kdyby náhodou přijel večer? Já bych přijel. Zdraví nenašel na hnoji. No já vím, že bys přijel na nádraží pro peníze. Takhle, bo... Že by zaparkoval tyrákem před nádražím, to můžeš myslíš tyrákem, úplně před nádražím. No tak to by nebylo, vlastně jsem přijel. Aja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 j
Nic, prostě to už bude dneska stát celý den, já nevím, jak má být počasí zítra. Když nebude pršet, tak tu konstrukci uděláme jako jak víno. Už tady máme všechno víceméně. Já zítra zase vezmu ten přívěs, jo? Jo, to vem, no. Furt prostě si pojedu, už bude něco potřeba. Jo, vždyť je jedno. Ty jo, to jsou drahý trámky. To bude třeba, že opak ty vyplně. No, jo. Jsem ještě nechal jednost, dobroš. Co možná přikryju tu užovku, co mám jenku rozplákat. Ty vole, no pojď Duško, no. Nejsem z toho nadšenej úplně, jako že bych se rozdováděl z toho. Já jsem nechal tu flašku s prachama. Kámo. Prdele. Tak si musíte sednout prostě do kufru, ty vole. Kurva drát, vole, mám ty vole radosti, vole. Někdo nemá prostě hnáty, vole, a je jiný. To mám radost, vole, že západní Německo. Ty vole, srát. Čo jinou ještě, vole. Tak já jdu pro to, jo? Sedíte si tam nějak lidsky, já jdu ještě pro tu bandasku s prachama, vole. Sedni si tam, musíme tam jít pro bandasku s prachama. Nebo si z bandasky zbyde, vole, zítra hobnou, vole. A řeknu, že nikdo neviděl, kde ta bandaska je. To je jako ve filmu Obecní škola. Ten kruhy. Nikdo nebyl, že jsou kruhy a on si dal kolem sebe. Takže si ještě musím zaběhnout. Peší prostě lidé, bohužel. A my jsme dělali samozřejmě i s terénem, když prostě prošívalo i vícero. Prostě jsme se rozdováděli, jsme tak promučený. Dělali jsme do noci, tady jsme si svítili lampičkama, kámo. Jo, to byly akce. To byly akce. Akce a trakce. Takže tak. Tak, tam kávala. Ano, děkuji. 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 Jo, to nemáš ruce, aha. Mám tady nepěknu s prachama? Já. No, to nemám. Myslím, že ne, ale myslím, že. Ty krabice, kde je ta krabice? Ty nemáš tu krabici. Kde je ta krabice? Tady je. Jo. Tady je všechno? Pojď sem pro nás, jo. No, jasný. Tak nejste to, jo? Ne. Jdu, tak je bingos. A jmenuje se to podcast obecný? Jo. Proč on je obecný? On je obecný, jo. Obecnej. To dáš. To musíš zvládnout sám. Vy na to já sílu mám. Říkaj mě Liboras A. A chlastal bych od rána do rána. A rád. Ty vole, nemáš do toho talentu! Ani sám myslíš na interview s Jitřičko, když máš v autě. Proč jde s kámo? Jsem promočený, ale jsem tady nebyl celou dobu, že jo. Takže myslím si, že dneska bude stačit. Materiál máme. Šumovací materiál tak nějak nemáme. Kamínka budou. Vy jste si ještě neschovali do kolečkovaného vozítka, které má střížku. Proč tam nejdete dovnitř? Proč tady oknete? Co za pičovinu, tak nechci o co? Já nevím, za co chceš tam jet nebo... No nechci, no. Nechci se mi tam jet. Přivěje se přes tej Pardubice. Jde na rovinu, nechci prostě. Tak jo, dáš to? Jo. Protože... Fakt se mi tam nechce. Jo, hodin, já nemám ani sjounaný hodinky, kolik je teda hodin? Já nevím, Jitřičko, tak co dnes jen deštík a pojď, jo. Já fakt nevím, už asi 4 budou. Já nevím, jestli máš do 5. Ale slož si deštík, Jitřičko, jo? Sklapni. Já jsem se mě poslali hodinky, ty to... Jo, bez deštíku, prosím. Normálně dozadu, někam. V jedné straně je psychodan, tak na druhé straně je volno. Na třetí straně... už není strana třetí.
hrozný. Pojď, Duško, tam. Tu tašku si sundej z ramene, víš? To bylo... Vyšla sedat vedle tebe totiž. Já vím, on se si měl sedět. Nemůžu ani, kam jsem... Jo. Já jsem mokrý jako blázen, to jsem nedělal celou dobu, jo. To byste tam byl díl mokrý. Tak vlastně můžeš se pak líbat s psychodanem. Poslali hodinky, tak já nevím ani kolik toho. Já ti to řeknu, zapnu vozidlo, hele. Půl třetí teprve? No. Bychom dali, i bychom to doma dali. To musím zvládnout. Já jsem z toho byl opět. To musím. Já myslím, že je 3:47, ono bylo 9:30, když jsem se podělal na mobil. Já mám furt 3:45. A už ti fungujou? No jasný, jsem byla pro baterii, když jsem ti to před chvíli říkal tam u Větnamce. Já jsem tě zacvaknul ještě, vidíte. Tak křeček taky dostal ten dobejí skřeček, tyjo. Já nevím. A to říkal Lundgren ráno, že to tam nemůže dát, protože on tady posled, že myslel, že to kýdlo to bral. Tam bude jako skřeček chodit. Jak bude skřeček dělák? Asi jo. To uvidíš asi bude. Tak kolik to vezmu? Nebude to lepší? Nevím, nikomu si to vezmu. Bude záchytce, zlovo to asi prač nebo úhod, viď? Mě tady chrápali ty dva blázni. Tamhle vpředu. Tam by si šla rovně tak po 100 metrech po levé straně. Tam jdeš po Labe a tam takový jako výkleneček, jo? Tak tam. Jo. 100 metrů odsaď. Daleko, jo. Jo, no. No, ale byli v klidu jakože. Tady tak Zubkovi. No to co oni nechtěli, že jo? On se ho bojí ten. No, Žižák se ho bojí, no. Ten mu nafaskoval, protože on mě říkal sám. A jednou se z něj postral, od té doby už je, no, aha. Jo, protože on jí mlátil. Ano, on mi to říkal, jak jsem ho potkal. A určitě si mlátil. Dvě bomby. Určitě si mlátíš Žižák, no povídej. Že mu dal dvě bomby, mě říkal Zubko. No, a on se postal z toho. Jo. No posral, protože tak myslím, že on se, z něj, on se ho bojí, on se mu nepostavil, Žižák. Žiláků, hle. Čeča, to mlátíš, hle? Oni že spolu chrápali, nebo co někde stanovali a 3 roky, což je blbost, co je tady 5 let a on byl s tou Leo, on byl práci, už tam 3 roky a tady no. Tvorem Magor, který už vláze. Moje pomotaný tí hlavě, když to. Spolu stanovali, já nevím, no. Kdo to říkal, jako? Možná, že byl s Leonou tenkrát s ním. Říkal o tý Leoně. No. Ještě prdo budeš přijde domů a přesná došet. No právě. Se otočíme ještě. Se tě otočíme. No já vyfáram hadry. No. Nemá prošetek do ráno snad. No ale prý ve 4, že to má být nejvíc, říkala že to ta. Pojď se na radar, Rituško. Máš radar? Cože? Pojď se na předpověď počasí aktuální. Já jsem nechal mobil v pojíze. Ale ještě Rituška, chceš bude vědět, jak bude pašet nebo ne? Říkám, že nevím kolik je hodin do prdele, že ty hodinky jsem ještě neseřídila. To ty bude být takový radar, jestli bude pršet nebo nebude. To mě se zase, že prší míň. No má se, přesta to pak začít. Jo, zase, jo, tak jo, to bude. Jo, tak nějak se dívá ráno. No to už je to 7 dneska, to máš jo 3, to by se tam přijde na půl hodiny. Ale si to, když bude dobře, jak to rozjedeme, ve velkým stylu. Až do 3 do rána má chcát. Tak to změnili, ale mělo tady být přerušení. A zítra jenom poledne a to je všechno. No. Jo? To jenom poledne 30%. Pokud to bude správná předpověď. Oni to můžou změnit, no, ale oni to měnějí. Já jsem se dívala ráno a ukazovalo to nějak, teď by nemělo pršet. Ty teďko vidíš ty fronty? Proto jsem ti sem nechtěl vozit. Co to nějak dáme? To by asi jediná křižovatka, doufejme. Co vidíš teď, vole? Ale nejsem dělat to, 2:40, ono je 2:40, víš, a to je 3 hodiny právě vždycky, to je takový blbý, proto já nabírám Aleše v 1 a to je krásný, ještě se jede. Ale když, už je to hotovo. Když jedeš, vole, takhle, tak to je, podívej se, to je před námi, vole, po námi, kamiony. Ha! Kamion, psychodane! Ne, ne, to není ono. Dáme! Ne, já vím, ale... Je to on? Ne, on jezdí na... Nemám se tam jít zeptat? Počkej. Ne, on jezdí nadměrně i na těch Ježišmarja, ty blázen, to bys byl schopný tam letět. To je ještě na ní, on si mu neveze psychodaný peníze? Ne. Co kdyby to bylo? Ježišmarja. Tak. To je nebyla kuskura nějaká v tom, co u ní hobby. No, to mě znáš, všechny kočany. Ne, jo. No jo. A vy jste říkali, pojďte ke mně! Vy s váma se jistě dobře kecá. Co to děláte? Říkám, další barák stavím. Ona, vy jste na hlavu? Já říkám, jo, já jsem na hlavu. Vždycky si dáme high five, všichni taky jsme. Jo, vy jste na hlavu? Já, jo, já jsem na hlavu. Já čím měl, co to mám, ne? Musím, do každého baráčku musí být jedna návnadíčka.
Na jedna. No bara, jo, krabička, krabička. Jo. Já jsem tam hodila nejdřív tři a všechny zmizeli. No to jsi zbytl... a všechny zmizeli. No tak to otáhli, no. Tak víc jich tam je. Ještě tam jeden je přitom. Můj jsem... Rechtal tam kránu. No, tak... To by tak jeden rechtal. Aj, vlastně on měl proplesknout. No, a ne, ale množí... to už je fakt na mrtvici normálně. Už se množí, jak by blázně. A to je dospělé, ale já jsem ho viděl. On to mě vylejzal. Já mám kozačky do toho. Jožka, nevím, jestli to zvládnu, podívej se na to, budu mat rád. Tak je přenit všechny. Jak to udělám? Vidím. Musel se tak křižovat, která pak pustí. Za trupa, ať se uhnou. Ty, jako by to vzít teďka, ale. No, víš, mrtvé voce se nedostaneš, ty, jako ten... Zpátky, ty stavenky jsou, vole, to jsou úplně na druhé straně města. Ale to není dost tak úplně na druhé straně města, ale... Víš, těžko, jdete na druhé straně města, jdete už až u toho. Jestli víš, Aleši, kde jsou městský lázně bývaly. No a to je na druhé straně města. To je, no. To nejde. A to je tři čtvrtě hodiny, no. No, to no. Míru, no, a, no. Ale já si taky sednu, zakouřím si, rozumíš? Jo, to já jdu i na práci, já chodím takhle, chodím. Hodinu musím to je proto, jsem říkal, že jsem... Já myslím, že jsem byla dřív pěšky, jsem myslím, než teď. No, no. A mi prostě pojď z ZF a pak od toho pustím zase zadem, to pak vezmu. Je to blíž. No počkej, ty vyhodím asi psychodana a já pak ti odvezu zadem, to vezmu už zadem, kolem nemocnice. Jo? To tak už nepojedu tudy, vole, bych se pochcal, vole. No nic, takže já jsem stopenka zase vy... Ooooooo, ten, jsme se koukali, také, Kanis, pracovní oděvy. No to má i to, i drogušku a pitné a všechno. Levnější? No. A nám se dá udělat i objednávka, že třeba jsem objednal celou krabici. To zjistím, jak by to stalo, protože zase potřebuji to rozměnit ty peníze, že třeba na ty pilky. Teď jsme udělali velkou investici, protože já jsem kupoval kolik? Kárku, jasně jednu. Opravdu těch pneumatik, všechno to bylo 1200, kárka byla 1500, takže teď se dalo 2700. A ještě vlastně díky ty Janičce jsme to vlastně pořídili, už tady zase nějaký peníze jsou. Jo. A jsem zvědavý teda ještě, jak to tam dodá Klárinka, autobusák, Maruška to má rád z důchodu, potom ta Křeček s Lundgrenem, to už mají vlastně, musí dát 800. Mají 400 a 400. No bude brát, Křeček, ale taky asi se bere, ne? Přichodné tady, vyskočíš tady? Jo, tak bere to rovně, já. Hodný mladý muž. Dobrá, tak kdyby pak ještě tak vědět s tím kamionem nějakém, jo? Tak čau. Čau. Držím palce. Čau, ahoj, čau. Tyško, posuň se prostě, tak když tam můžeš. A tě vidíme. Posuň se trošku sem, pojď nám. Je to jedno, ne? No, my tě chceme vidět. Co si dáš od nás? Tam je něco? Nic nemáme. Nemám ani vejkačku? Ani bonbon? Tak, Tyško, co bys nám řekl dneska? Co budeš dneska ještě dělat? Budeš dělat televizi? Uděláš si většinu na televizi? Nebo na, jakoby na to? Já na... se nesmí hůjit, jo. No právě, že ne. Maximálně jenom Aleši bys vykouřil. Tam psychopat byl Tyšku odlení. Ale psychopat byl Tyšku. Tyško. Nicméně výprava to už asi to nevypadá, no, na výpravu člověče. Nebo takhle, buď tam jsou peníze, kdybychom mohli, poslouchej Tyšku dobře. On má rodinu ještě na Slovensku. Což by to bylo tak zajímavý, ale Slovensko bychom se normálně zvládli. To neplatí žádný poplatky, mýta, to by nám vyšlo normálně, jestli hodí Slovensko. To bychom mohli dělat Slovensko. Dalo bys taky Slovensko, to je jedno, ne? To bychom mohli do moře, Itálie. No právě. A je to daleko ta Itálie, to je. Je to, takhle, on to má 36 km od, ta vesnice je 36 km od moře. Ta Marta je 1350 km, takže moře je 1400, to je dost, viď? Do Chorvatska to bylo necelých 1950 kiláků do Chorvatska. To bylo taky dávno. Takže to si vím, že ještě o nějakých 500 kiláků skoro víc, 450. A tam, dálně, tam jsou krásné dálnice v Itálii. Ten dan to nebyl za prachy zás. Prosím tě, jezdil na černo. Takhle, já ti řeknu jeho verzi. Jezdil na černo, vždycky ho chytil revizor. On to pak neplatil, takže mu tam šli penále. Pak ztratil jednu občanku, někdo ji našel a prý ten na něj jezdil taky na černo, ale prý revizor se údajně prý nedíval na fotku nikdy. Prostě chodí pěšky, já jsem v životě nejlepší. No, chodím pěšky všude. To ještě není celá příběh. A pak to zase ztratil znova občanku a znova nějaký člověk, který mu byl nápadně podobný, na něj jezdil na černo. To je jeho verze. No počkej, no to je jeho verze. A nakupilo se to prý přes milion. To je zvláštní příběh, viď? To jsem ještě neslyšel, tohle. A taky ne. Za černý jízdy milion to musel jít... Milionkrát. Milionkrát. To je zajímavá verze teda. Zajímavá. A nevolá náhodou na nějaký erotický linky spíš? Ježiš, to taky jsem si to myslel. Jo. My to vezmeme tvůj, to bude jednodušší. Já si... Tam to je zaspaný. Jo, takhle, to by tak jeden volá.
ty jsou drahý. Možná jo. Ale počkej, to by neměl dluh, ale ne? To musí zaplatit vždycky. Já nevím, jak to je. Jo, to musí zaplatit, to by neměl dluh. To by platil rovno. To je to počkej, divný. Já nevím, no počkej. No, tak bere ti to kredit, ne? Paušál, ne? No tak, ne? Paušál. To jsou speciální linky, které jsou speciálně podle mě placený. To nejde z paušálu, to by volal každý pak z paušálu. Já že z paušálu by to šla, čiče. Pak ti přijde potom já myslím, že jo. Jo, takhle, jo, to, ale to, toho služby navíc, ale. No, potom že přijde až za měsíc. K tomu paušálu? No, k tomu paušálu, plus celá 20 tisíc. To neví, já si myslím taky, že jo. Kolik tě přijde? Jsi tam volal? Ty blbej jsi tam volal, ne? Víte, tam volá? To bylo Pepa, na milion. Prezident. No tačkej, to je jeho verze. A on teď prosí fanoušky, aby mu poslali peníze, ale ne na účet, protože mi to nedodají z účtu, do obálky peníze, anebo osobně. A dneska by právě měli přijít fanouškové přijít peníze. Ale tak nějak se trošičku nejzhlenka vysvětli. Já tomu také nerozumím hlavu ani patu. Tak, ne. To zvláštní příběh. Já na černo člověče možná dvakrát, ale nikdy mě nechytě debatky. A já jdu třeba i na dvě, víš, že chodím k tomu Albertu pěšky. Já vím, když se projdeš. No a normálně, ale to chodím pěšky tam i zpátky. Já bych nejela na černo. Se projdeš. Já jsem tady v hlavě to Slovensko. Co tam je na Slovensku pěknýho? On pochází... Já jsem tam byla v lázních třikrát, na všechny jste. Lučky od práce tenkrát. No, možná by bylo v topu, Lučky, Hardějov, ale. A obleky. Hajevské teplice, to jsou lázně. Tam je krásně. Jsou tam medvědí v lesích. Jo. No. No, to bychom se tam s nimi mohli pokecat s těmi lidmi. On tam je vlastně Vlado. Jak ztratili ty mapy, až to je medvědí. Viděl jste si, že jsem vtip od něj? Ne. Ty jsi si, že vtip od Vlada? Pamatuješ si na Vlada? Jak tady byl s tou paštikou? On odjel na Slovensko na kole, už se vrátil, nebo jak to bylo? Jo? Fakt, já jsem prděl. Fakt, odjel na Slovensko na kole. A kde mu je konec dneska? Hele, je to asi 2 roky, tak mi posílal fanoušek vlastně, že on je pozdravuje, byl někde, teď nevím, ale na Slovensku a od té doby o něm vůbec nevím, on třeba mohl i umřít, nevím, nebo když někdo natáčí. Nebo kde skončil? Či ho jel na Slovensko za rodinou, no, ale teď fakt nevím. Říkal, že jde za rodinu. Tam má to už aspoň 5 let, ne? No dlouho, no. To je ještě možná víc. Paštíka žila v té době, nebo jak umřela? Paštíka zemřela, to je taky asi 5 let. To bude v té době nějak udělat, no, když si to. Jo, když ona ho jela snad hledat, nebo jak to bylo? Jo, jo. A nenašla ho. Jo. To bylo ještě za jeho života, jo? Jo, máš pravdu. A, no, odjel, no. Tak byl ten vtip s těma mapama, že byli v lese medvědi a hledali mapy, toho ještě nevím, jak on to říkal. Tak byli tady, ale se... Jo, odločit, teď doleva, no, já jsem se vyhnul trošku městu, no. Takže teď vyjedeme. Teď vyjedeme vlastně už u toho, víš, rovnou. A já pak to vezmu tady zadem. Vlastně... Já jsem si myslel, že mi paní Jelčová řekla, že mám přijít v pondělí, ona říkala dneska, no, protože oni mají nějaké pátky. Počkej, Jituško, chceš tady k tomu soudku? No bejvalýmu. Někam prostě... Počkej, ne, tam myslíš u lázní? No jasně, no, tak jdu správně, už jsem vzal, jak, jo. Že všichni si chodí tam pro stravenky. No jistě, že jo, na pracák ne. Jo, tak jsem to řekl, správně, Jituško. No tak budeme to ještě koumat, tyjo. Já bych si taky dal to moře, tyjo. Mě by ta výprava bavila. Ne, škoda, že nemůže jít na Mareno, protože on je až do konce měsíce doma musí být. Nebo vycházky má, víš. To by byla prdě, kdybychom jeli Jituško, ne? To by nám stačilo ještě ládička a jedeme v kompletu. No, takže tam musím být zdravý, že? To bys nemohl být, požívat, nebo by nebohl, ale požívat. No vůbec bych nemohl jít, že? Musím být zdravý. No kdybych byl zdravý. To bys, mohl požívat, kdybych byl zdravý. Už bys tam používat? On už nemůže chlastat, Jituško? Tak jenom pivo. To asi jo. Ne. Takhle kdybys byl jako jsi zdravý. No, nechci bez tak, že to je. Ale on je na neskupence, tak nemůže nikam jít. Ne, kdyby jel a byl by zdravý, tak by to asi, kdyby mu řekli, jste zdrav. Tak když by ti řekli, jste zdrav. No prdele, já můžu pít taky klidně jenom pivo, já nepotřebuji nějaký triát. Nechci nechat. No to jsme úplně prděli tady. Já musím udělat to, já musím mít tučku, tady to nějak přejdeš. Já tady prostě, jak to mám ty udělat? Jo, tady, jo, dobrý, už to vidím, no. Ne, dobrý, tady jsi tady skočila pod auto, dobrý. Jituško, víš, jak tě mám rád, ale Jituško, jenom tebe jsem odvez, nikoho jiného bych neodvez, je to tak? Jenom tebe, Jituško. Na ostatní bych se, řeknu na rovinu, vysral. Jenom tebe. Tady, podbočím tady. Jenom tobě, Jituško. Ne, odvez bych nikoho, vysral bych se na ně. Nějakého žíděláka, čenčela tu, ani hovno. Prostě ty jsi naše Jituška a tebe... Ty s těma, když sama dopadne.
no, uvidíme. Takže zítra přijedeš v 10. Jo, a pak s Radem. Tak jo, stačí? Stačí, to je za rohem. Já vím, ale... Jak se to odbírá. Takhle. Jo, miluju tě. Jsi rád, jsem tě odvez? Já musím vyjít. Jo, když tady by ti nepřijelo, to bylo lepší, jo? Tak miluju tě, pa. Kalhoty za svinění, já to musím no, to je jedna. Máš tě ráda? Počkej, já si musím, jo? Mám, dík, počkej, jdeš. Vem si, jo. Hezký dobrý, den. Dobrý, díky. Pa, počkej. Díky, čau. Není zač. Čau. Já to možná ještě celý videosák, protože to je, řekl bych, taková show, výtušky, kterou si teď tady jela, ne? A měli jsme tady zajímavé informace, takže já se podívám teda, jak to bude to, ale myslím si, že tento videosák necháme ve stádiu, už ještě něco nakecáme. Takže tady všechno jste viděli a je možné tedy mi, že ještě dnes tam pojedu, protože je možné všechno. Se tam zase tropit, Libor je trošku prchlivý. Bude tam podle mě chodit a otravovat vajnos. Nicméně to ani nevíš, Liboros už stopil z půlku dřeva, protože jak to bylo pro všichni, už teď stopil půlku dřeva, teď je 12 stupňů. On už teď stopil půlku dřeva, co bude konat dělat v zimě? A co mi nenapadne teď brát pilku, nikoho tam, na ty trámy. No to doufujeme, že ne. To by se za nedovolili, jakože Liboros to neuřízne, Barry ten jediný, že zapadně Německa, takže teď mi musel někdo fyzicky vzít pilku a říct za to myslím. Říká se to, jo? Hele, to je materiálu, to je kámo na vyhození. To je dost teda. To bylo na vyhození. To je moc už. Tak to tam si tam bude. Tam jít zaparkovat, jít mokrej bejt. Zeptance. No. A tam to bylo dost desek, víc? To už to dáme, ne? Tam s těma diskama to dáme, ne? Jo. To už ten barák dáme. Jo, to desky bodou zase. To znamená, zítra spokojně bude pršet. Zkusíme udělat plán konstrukce, to dáme. Mm-hmm. Konstrukci dáme. Mm-hmm. Je tady co, čtvrtek? Mm-hmm. Už jo, čtvrtek. A uvidíme, podle počasí. Nebudeme teď předbíhat, jestli uděláme v sobotu barák, neděli, to je jedno, ale hlavně materiál a vynikající máme. Extrémně vynikající. Jo, máme to dobře, když se o tom povídá. Takže lidé, buď ten videosák dáme close, nebo ještě něco případně k tomu přitočíme. Každopádně dneska to bylo trošičku takové i oddychové, abyste tady slyšeli trošku, která si myslím, že když nechal stát, tak je fakt jako, že i příjemná, ne? Jo. Nebo takhle, ona má ty svoje, jdeš do prdele, ale jakože, a když chlastá, tak má seky. Někdy, ale strašně bude furt. Není, takhle má nálady, viď? No. Jednou si šurák, nadává ti, protože tě miluje. A něco, nevím, co kvůli myší má už jede, a má to v hlavě dva dny, ty vám to pobírá. Svoji kravinu. No, a jede. Potřebuju třeba, vole, nabíjecí baterky a budete o tom mluvit a co schánět je? A to je pro ně, to jsou takové priority. No. Pro normální člověka to je, vole, to koupím a ona o tom bude mluvit. Jako když budeš říct hodinky, teď jsi šla návnady, když se koupili všechny, jinak mi to furt bude říkat o návnadách, jestli to je na křičky, rejsky, vole, na cokoliv, no. Ale prostě to je tužka lidé. Takže pokud to bude close, tak kurva, tady si to posral. Cizejme se, jsme jako rodina, kdo to lidé byl. Já to cítím taky, ale. Jo, nic. Tak baví se normálně, jsme jako rodina. Postral se někdo? Ne. Od nás ten někdo. Já určitě ne. Ne. To jsme furt. No, dneska v noci taky prdělo. No to nevadí, ale že to je smrt jako hovno. Smrt jako hovno. Ještě jsem šlápil do něčeho, tak... Myslíš, že to tak jsem šlápil blbě? To je možný, no. A já